Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellarisa z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Teďka koukám na kapacitu naší flotily, v podstatě jakoby těch lodí. 53 z 61, to bychom taky měli navýšit asi. Čekají nás těžké časy. Ale my se na ně připravíme samozřejmě. Tady je nezaměstnanost, což je teda nemilý. Správně jste si mimochodem všimli, že na Siriusu mám třikrát Stronghold. Proč to tam mám? Já nevím a upřímně to už neřeším. Prostě tam je. Za něco to vyměníme, za co to vyměníme? Za nějakej parchant to vyměníme. Zoom, ale to máme na jiný planetě. Co bychom tam tak dali? Gene Clinic je jedna možnost. Tenhle ten monument je druhá možnost. Já zbourám dva ty Strongholdy, protože dva jsou zbytečné. Tohle to musíme taky. 400, to nemůžeme, tak nic. Ta cena se zvyšuje, že jo, postupem času. Dřív byla stejná, dřív se toto... Tak přemýšlím tohle, a nebo teda Gene Clinic, a nebo bych tam normálně prdnul asi na férovku... Nějaký mining network nebo něco, tady těch... Já něco zkoumám, že jo, neskoumám já nějakou super special budovu. Ne, power plant zkoumáme, akorát upgrade. Dobře. Tak jo, tady zatím teda dáme tohle stop, protože si udržíme a zvedneme ještě trošku traditions. Nebo unity teda, abychom mohli rychleji přejímat tradition. A to je tak všechno. Máme někde kolonizační lodě. Construction. Tady je kolonizační loď. No. Počkej, tam je Betarian, jo. Ty vole. Tak pojď. Jedna věc. Druhá věc. Já se bojím toho, že my nebudeme mít na obranu tady tohodle. Teda hlavně my nebudeme mít na zaplacení těmhle s těm joudům. Že nemáme energii. My máme teďka minerály nějaký. Koukám, kde máme energii volný ještě. Tady jsou tyhle ty. Ty stavíš, výborně, ty stav. A ty bys mohl teda stavět tady, no stavět. Ty tam stavět nebudeš, ale... Mayflower. Slavná to kolonizační loď. Plná... Ne, byla? Nebyla? Byla plná otroků? Nebo nebyla plná otroků? Bláho, teď nevím. Každopádně byla to loď plná kolonistů. Příznačné to jméno pro naši kolonizační loď. Tak, no s váma vás prostě jednoduše asi posunu. A budeme... Ne, hele, ty se vrať asi. A tohle, to stojí za to. On povýšil jenom... Jo. Výborně. Doufám, že jsou 3-3. 4-2, to je taky dobrý. Tak. Kde máme flotily vůbec? Já už si to nepamatuju. Jednu máme tady, na Tyry moře. Druhou máme na Sietu. A třetí se nám, nebo respektive první, druhá, třetí, a třetí se nám formuje zde. Dobře,
Ta je složená z čeho? Cruiser, destroyeri a raider. OK. Tak. Sirius Black. Upgradeovat asi nebudeme, to je zbytečné. To sežere půlku energy kreditů, to mě úplně neláká. Hele, tohle určitě. Minus 5 jídlo, to je blbé, takže určitě. A... co já už upgradeu? Jo, tady. A výborně. Výbordelně, nabírhá mu, tam to potřebujeme. Tam to potřebujeme, potřebujeme tam shipyard, určitě, potřebujeme tam... jídlo? 3, 2, 1, 1... Jo, on je ten odstupňovaný, ne podle toho, kolik jich na té jednotlivé planetě odemknete, jakože... třeba první odemknutí tady polička bude za 100, další 150, další 200. Ale ono je to spíš jak kolik už máte odehráno, protože všechny jsou za 400. A nebo to je možná, jakoby, že jsou nějak pomyslně odstupňovaný obtížností, ale to je blbost. Protože to by muselo být někde asi napsaný. Je to spíš tím, v jaký fázi hry se nacházíte asi. Jídlo, to je dobrý society, tohle, ty kráso, to bude dobrý. Jídlo 1, 2, 3, no, to je v pohodě. Hele, kde vůbec my uděláme nějaký landing? No, landing uděláme tady, že jo, ono nikde moc asi jinde ani nejde. Vzhledem k tomu, že tady by to bylo zbytečný, tady by to bylo uzabitý a tohle ještě nemůžeme, to je to, že my nemůžeme jakoby vyčistit ty políčka dřív, než přistaneme. To je škoda, jakože z oběžné dráhy to třeba čistit, odpálit ty hory, zasypat sopku, dát tam velký špunt na to, aby jaký šlo. Kdo nám zase umřel? No, Gaspar, že jo, no, to jsem, je to Gaspar, že jo, no jasně, Gaspar Romero nám zemřel, to jsem čekal přesně, protože jsme šetřili a hele, plus 5 research, skvělý, to se hodí. A je mladý, docela relativně, to se taky hodí. Takže to. Tebe prdneme semhle. Na Birhamu máme teda tohle. A co my tady postavíme? Jídlo? To je asi blbý, ne? Tohle. Docked ship upkeep. A ono by to chtělo něco bojového. Shield hit points, minus 25%. To by asi nebylo špatný. Sensor range by bylo taky fajn, aby jsme viděli, kdy na nás přijde. Hele, oni už to prodloužili, já jsem to viděl. Ne, no, oni by byli dobrý v obě, ale... jako dobrý by byli v obě, ale asi ne, hele. Prvé asi tohle. Tak jo. Dobře. No, ale vzhledem k tomu tedy, že... no, on pak nás může obět ještě tudyma takhle. To je nepříjemné. My budeme muset zabrat tohle. Zabíráme to už. Tohle bychom taky potřebovali asi, ale když pak bude skákat, jakoby bude chtít na nás útočit, tak on nemůže přímo takhle, že? Nebo myslím, že tam je nějaký tech, který to zvládá, ale musel by takhle. Pro mě by bylo asi výhodnější, když to já nezaberu, protože když já to zaberu, tak na mě bude moc tenhle i tenhle. Když to zabere tenhle ten, tak ten bude muset přes něj, že jo? A to samé, když to zabere tenhle. Takže to je v pohodě. Samozřejmě pak na nás může odsud. Tím pádem tohle musíme zabrat a pak
až odsud, ale my musíme pak opevnit ještě ten Omikron nějakým způsobem. To je taky důležitá spojnice, protože když by padla tahle část, tak je to spojnice vlastně sem až na svět. A tím pádem podobně musíme třeba opevnit v rámci, když budeme počítat to jádro té naší soustavy nebo té naší republiky, tak Vilkam bude důležitý, protože ten odemyká vlastně dálnici až k našim tady hlavním systémům nebo soustavám. To ale musíme zabrat, kolik máme. Kolik ještě potřebujeme? 8,8. To je dobře. Tak, Barnardova. Na Barnardově je prostě jídlo nedostatek. Tím to bychom měli vyřešit pravděpodobně nějakým tady tímhle s tím, že bychom tady udělali další farmu. My upgradeneme na engineering, prostě to je furt pozadu. Tohle musíme taky upgradenout. A máme vyzkoumáno odblokování, to je hezké, ale úplně mě to nějak neto. Hypercams Forum produces 6 plus 10 unity output, to je hezký. Ale asi to bude chtít teďka. Leader lifespan je taky hezký, plus 10 let. A vydrží díl, dětkové. Fleet command unit, no, na ty fleet jsem se ještě vůbec nepodíval. Ale vypadá to, že command unit jako je v pohodě, my to máme tak nějak rozdělený, takže to úplně asi není něco, co by hořilo. A prodloužení věkové, nebo prodloužení odchodu do rakve asi bude docela vhodné. No kamaráde, ty bys to měl ale kolonizovat, víš? Ty tady sedíš a nic neděláš. Dáme to sem teda. Jasně. Jasně, dobře. Ty jsi tady postavil tyhle ty, to je hezký od tebe. Kolik máme unity? Unity máme přesně tolik, kolik potřebujeme. Ne, unity influence, blbnuš. Tak, zahájili jsme kolonizaci, paráda. My tu planetu asi pak prdneme, no, pak asi časem ji prdneme do spárů naší našeho sektoru tam. Jo, my jsme tady nahradili tohle teda. To asi úplně upgradeovat nebudeme, 200 minerálů je dost a já to zase tak asi nepotřebuju. Co my jsme tady dokázali? Jo, tohle jsme dokázali, to je dobrý. Postav tohle. Ty vole, ale pak postav rozhodně, a co dává tohle? Habitability. Pak postav určitě tohle. Tak. Tady budeme potřebovat postavit nějaký nový třeba destroyer asi. Mimochodem dlouho jsem se nepodíval na destroyery. Jestli... Jo, oni, já totiž nepoužívám ty autobest, takže nejsou upgradeovaný sami od sebe. Takže to budeme muset checknout. Check. Jo. No, tím se nám trošku, ale... Počkej, co tady bylo? Kolik to je? 29.09? Railguny jsou shield na shield a blbý proti armoru. Lasery jsou blbý proti shieldu a dobrý na armor. Takže to dobrý to mít tak nějak jako vyváženě. Asi zhruba takhle. Railguny lepší teda proti štítům. My tady tu stanici máme minus 20
10% štíty nepřátelských lodí, takže by nám měli pomoci. My tady, když dáme tohle, tak tady nepotřebujeme mít tohle, ale my nic jiného nemáme, takže... Přidává to ještě něco jiného? Nepřidává, ale my to tam mít nemusíme, protože ono to ještě pak stojí o 10 minerálů navíc. Save to, jasně. Počkej, nemáme lepší armor, jak to, že nemáme lepší armor? Zrada, zradová. Jasně, save to, tak, dobře, to je jedna věc. Druhá věc jsou naše, tady to tebe, ale kamarádko. Fusion missiles, naše raketové štíty. Máme prostě upgradeované štíty. Stačí tohle asi, že jo? Tohle nemusíme. A ty rakety jsou dobrý, štít penetration je výborná a rovnou hull damage. My nepotřebujeme mít tady railgun, který taky dělá shield penetration nebo shield damage. Ono, takhle, shield penetration, ono to v podstatě ignoruje štíty tohle, že jo. Tím pádem pro nás se hodí víc laser, který... No, my se zase nedostaneme ale přes ty štíty, že jo, když... To je to, že my sice budeme mít větší damage, ale bude nám strašně dlouho trvat, než se dostaneme skrz štít. A ježišmarja, to je korveta, na tom úplně nezáleží. Zase tak na druhou stranu, jo, co si budeme povídat, jako na korvetě za stolik nezáleží. A myslím, že naše destroyery a naše křížníky mají převahu v laserech, takže... Když tady nechám asi railgun, tak to bude jedno. Jasně. Že on dělá větší damage tomu... ne, když tam dám teda... Ne, takhle, dobře, takhle to dáme, takhle to necháme. Shamshir by měl být autobest, to je dobře. Jop. Tady máme teda disruptory, to je jenom 11. Jasně, Madrid, to je jasný, Cruiser Capricorn. Ten by měl být vyladěný, teda, počkej, a jo, afterburners, to jsou reaktor, já si myslím, že to je jednička, dvojka, jo, ale tohle jsou afterburners, ty přidávají speed, sublight speed, jasně, vole, to nemusíme ukládat, když to je to, to si tady přidáme do tělen z těch afterburners, jasně, to chci, já jsem si říkal, proč mi to ubírá power, když je to na power. Já právě měl za to, že to je blbůstka, jakože tohle je úroveň 1, úroveň 2 a oni se vlastně už neukazují jedničky, dvojky, když už máte dvojku, tak ta předchozí se neukazuje, proto to tam je, protože to je něco jiného. Tak to jo, tak to je moje blbost zase, dobře, takže Capricorn, co Capricorn, ne, to by dáme Fusion Missiles určitě. No a tady mám samý lasery, jo. Disruptor teda je Shield Penetration 100 a Armor. Disruptory jsou skvělý, oni jsou slabší, ale prostě jdou skrz rovnou na hull. A X-ray lasers. Tak. Proč tady nemám to? Štíty třeba. Jeden štít, jeden tenhle. Tady máme, no, to musíme dát tohle. Kolik máme? Armor, štíty. Tak přidáme štíty ještě. To už je moc, to už se nám nelíbí. Medium, tak dáme tohle. Tak, to bude ideální asi. Uložíme, jasný, brouku. Ty jo, to budou upgrady flotil. Vaza je upgradenutá. Já víš, já jsem mohl přidat jenom třeba dvojkový ty štíty. A nebudou dva dvojkový štíty na ten Capricorn? 860, jo? Jak přidám dvojkový štít?
Takhle, už to vidím. Tak. A tak. 965? No nekecej, jo. No a armor to dává kolik? 640. Já to mám radši, když je to vyvážený zase. Armoru to přidává dost a neubírá to tolik štítů, takže to je... To je docela v pohodě, ale to je docela v pohodě. Takže takhle. Jo. A my máme... Já budu se postavit i defense platformy. Jo, jo, jo. Počkej, já jsem se nepodíval na jednu zásadní věc a to... Capricorn. Má missile bow, broadside a gunship, jo. Takže my bychom mohli dát artiléry, to nemáme nikde. Hangar core bychom mohli zkusit, jestli mám něco. A weapons a broadside stern, gunship stern. Tady mám sentinel point defense akorát, což je missiles. Jedna by se třeba hodila. To tady není. Tam je missile core. Fusion missiles. Large. Máme laser. Potřebujeme mít taky nějaký shield penetration asi. Když už. ...1075 štítů a 480 armor, to je málo. Máme to stejně takhle vyváženě. A tady teda přidáme... Afterburners nemůžeme. Co kdybych tenhle ten dal víc zaštítovaný třeba? To dáme víc zaštítovaný. Vyvážený jeden máme, dáme ho víc zaštítovaný. Tak a přidáme teda, jestli to vůbec půjde. Nepůjde. Zase moc, ty bláho. A proč ne? Ale necháme to takhle. Sirius, proč ne? Sirius. Sirius, Sirius, Sirius. Nová třída stojí 909. 64,95. 52, 54, 71, 95, vasa je docela dobrá, ty bláho. Musíme postavit nějaký ty vasy. Jo, my máme artillery bow, aha, my tam máme laser. Tak to jo, tak to jsem se spletl. Tak, a teď tohle z toho. Tady můžeme akorát boostery a ten nepotřebujeme. No to je auto vlastně bez, takže to asi nemusíme úplně řešit. A my by tady měly být ty, jo, tyhle ty hangar sections by tady měly být. OK. Hele, to je na dlouho, to si necháme zase na někdy jindy. Když tak to upgradeujeme, necháme to zatím být takhle. To je v pohodě. A my teda tady... Jak se to dělá? Jak se to staví? Staví se to pomocí construction shipy? Nebo čeho? Ne, počkej. Jsem ti zrušil stavbu, co? Jsem to ale šikovný chlapec. Jo. Kde seš? Tady seš? Seš ty? To seš ty. Proč tady nemůžeš stavět? Je, protože už to staví. Aha! Ona v tom pokračuje. Ty vole, to je chytrý. To je chytrý. Jak se staví teda ten? Nebo se to staví tady? Defenses? Ono se to staví už v rámci tohodle. No tak to jo. Dobře. OK. To je mi novinka zase. Jasně. Tak to jsme postavili teda.
A ty běž stavět teda tohle. Teďka. Co planety? Tady už postavte žrádelnu nějakou, hydroponickou. Tady bychom mohli stavět tady upgradeujte engineering, potřebujeme stále. Tak a teďka asi budeme šetřit na nový křižník, novou třídu. Jo, my tady máme kolonizační loď, ale nemáme tam žádný construction ship, který by... který by to zabral. Můžeme postavit, můžeme šest defensivních platform. Jsou nějak znázorněny? Je tady. OK, to je dobrý. Ty vole, to je dobrý. Oni dřív, že byly ty platformy jakože extra budovy, ale teďka jak udělali ty shipyardy, tak to už je zase něco jiného. Kolik to stojí? 237, to je drahý. Teďka počkáme, uvidíme. Určitě i tady by to chtělo postavit defense platform. Co jsem postavil zase? Tohle jsem postavil. Tady by to chtělo pak postavit Starbase, jo? Tady to bude chtít postavit Starbase. Jo, to bude náročný ještě. Ty jsi nám jenom povýšila, jasně, guvernér na level 5, to je hezký. System survey? Tak pojď, tady máš něco na to. I vím, že jste se tam někdo ptal na to... jsme spojený. Na tu pomoc těch výzkumníků v rámci výzkumu, že jo, když výzkum proveden, když jsou jakoby na planetách, že jo, nebo u planet. To jde to, a já to ale nemám výzkovaný samozřejmě, takže smula. Planet with at least one stronghold or fortress build will inhibit the field. Co tohle to je, to dobrý. Nechci jako zbytečně zkoumat všechny zbraně, když je úplně nepotřebujeme. Armor to bude chtít. Vyupgradeovat trošku. Tohle nemáme vůbec prozkoumaný, nevím, co tam je, třeba je tam něco strašně zajímavého. Olala, tady je pirátská flotila. No, do prkínka. Jo, a mimochodem už se mi. Počkej, já jsem to stavil. Ne, blbnu. Sirius. Nový křižník. Jo, oni ale jdou na Natfankan. Tak to je v pohodě. Ale my bychom jim... Hele, nový skill. Co to bude? Nezíská nikdy žádnou zkušenost už, nebo co? Ne? Research speed propulsion. OK, to je úžasný. Jo. Musíme rychle kolonizovat tuhle tu blbost, protože mě to stojí energy kredity. Co vy tady? Vy nic nezkoumáte, ty nic neděláš, co? No, neděláš. Ty zaber tohle zatím a to je všechno. Vyrazíme proti ním. Tyva, já jsem ho zapomněl upgradeovat. Já půl hodiny trávím upgradem flotily a já na to úplně zapomenu. Kolik to stojí? 200? What the fuck? Hele, schválně, 2,1, jo. Ten upgrade bude rychlej. 2,1. Zvedne se to na... Na nic. Fuck.
What? Proč? Proč jste se nezlepšili? Já tam vlastně možná ani nebylo co k zlepšení, co? Tam byly jenom zbraně. No, výborně. Výborně. Tak, vy jste tady, no tady se moc nezlepšíte, tak musíte letět sem. A... jo, to 414, to je hezký. Hele, oni už zničili ten... tu základnu těch pirátů. Ne, počkej, já vlastně s nima můžu zůstat tady, blbče. Tak. Ty vole, tady je... To je slušný. To je zase slušný. 7 energy. 10 minerálů. Ty bláho. Jak to, že mám zase 66 jenom? Tohle to. Tak, research, jo, vybereme novej research core system, to je fajn. Empire leader capacity, to by nebylo vůbec blbý, ale 10 000 je 10 000. A míma flagela... Food output. Úplně asi nepotřebujeme food, máme na tom, jsme na tom docela dobře. Defense army damage, to už začneme asi řešit, protože na to brzy zřejmě dojde. Jo. Je toho moc nějak, ty vole, je toho nějak moc, úplně ne, že bych jako stíhal. Úplně jako, že nestíhám, tak. Ty všechny minerály věnujeme na upgrade tělen z těch blbostí. Si to tak uděláme nějak jakože postupně. Kam se zase stěhujete? Biham. My založíme novou planetu a všichni se stěhujou. Zrádci. Jak to vypadá na Bihamu? Jo, na Bihamu postavíme Betarian, to bude v pohodě. Tak jo, to je vše pro dnešek. Musíme vybrat ještě tohle. Naval capacity, to by bylo fajn asi. To budeme potřebovat. I když možná, ne, blbost. Možná bych tady postavil tohle a naval capacity bych třeba postavil na nějakých našich tělen z těch, kde už teda nemůžu nic stavět, že jo. Na Sietu třeba. Asi na Sietu to postavíme. Jak to, že Kuiper má... Jak to, že Kuiper má 1001,2? Tisíce. Nevím. Stavíme to na Sietu. Tak a to byla poslední věc, kterou dneska uděláme, protože konec. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.